1392, čas 11 sekund 377 tisíciny sekundy. Děkuji za pozornost. Motocykl Suzuki 750, startovní číslo 91. Takže výkonnosti zvítězují ve třídě 850 kubických centimetrů. Je to dle předpokladu jezdci Švarc, Gík, Přívara, jak se mi Jezdí závodu Superbike, inženýr Vítek je pravidelným účastníkem sprintu. Máš mobil, Čeště? Máte zkušenosti. Dobrý, V rámci mistrovství České republiky tady uspořádal motoklub Havířov za vydatné pomoci sponzorů druhý ročník Těrlické čtvrtky. Celkem 52 startujících ve dvou kategoriích silničních cestovních motocyklů a upravených speciálů muselo vždy dvakrát absolvovat měřený úsek délce čtvrt míle, řečeno v metrických jednotkách 402 metry 33 cm. Z dosažených časů se počítal vždy ten lepší. Na startu silničních motocyklů mohli diváci, kterých se tu sešlo několik stovek, vidět stroje všech renomovaných světových firem. Mezinárodní závod, zúčastnili se také jezdci ze Slovenska a Rakouska, se jel v kubaturách do 550, 750 a nad 750 kubických centimetrů. Měřený úsek jezdili nejrychlejší v rozmezí 10 až 11 sekund, což odpovídá průměrné rychlosti kolem 130 km za hodinu. Přitom je nutno počítat s pevným startem. V cíli dosahovali nejlepší rychlosti mezi 220 až 240 km za hodinu a to už stojí za to. Palmu vítězství si ve třídě do 750 kubických centimetrů odnesl Pavel Švarc z Havířova, druhý byl Jiří Přívara, rovněž z Havířova, třetí inženýr Vítek Milán 10 kubických centimetrů odnesl Pavel Švarc z Havířova, druhý byl Jiří Přívara, rovněž z Havířova, třetí inženýr Vítek Milán. To jsme viděli na stupni vítězů před chvílí.
Závody, na nich se velkou měrou sponzorsky podílely firmy zahradnické služby Lech Řešut, Důl 9. květen Stonava a EKZ Havířov, vyvrcholily jízdami upravených speciálů ve třídách do 50, 500 a 1300 kubických centimetrů. Nejsilnější kubaturu vyhrál Václav Hutla z Přelouče, jediným časem dne pod 10 sekund, 9,831 tisícina sekundy. Václav Hutla si také odnesl cenu firmy EKZ, radiomagnetofon Panasonic, určenou pro nejrychlejšího závodníka dne.